Rodinný dům Matta Groeninga. Nesázej na moji lásku, Homere. Ach jo, stýská se mi. Hráli v českém znění Vlastimil Zavřel, Jiří Lábus, Martin Dejdar, Helena Štáchová a další. Připravili překlad a dialogy Petr Putna, dramaturg Lenka Lukešová, mistr zvuku Josef Kušnír, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Markéta Vyšínová, vedoucí dramaturg Michael Málek, šéf-producent Vladimír Tišnovský, režie českého znění Zdeněk Štěpán. Vyrobila Česká televize 2007.